Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. A v tomhle videu bych chtěl probrat určitý téma, co se týče odběratelů a tohodle. Samozřejmě, jak jste si asi mohli všimnout, tak jsem překonal hranici 100 odběratelů. Je to super číslo. Samozřejmě neříkám, že jsem to nečekal, tak nějak trochu jsem to čekal a jsem za to strašně rád. Ale tak samozřejmě taky jsem někdy si říkal, jestli s tím mám přestat nebo ne. Ale tak dal jsem to do té stovky, což jsem si strašně přál. No a je to takový to off topic, že jsem to nečekal nebo takhle, ale tak když už jsem viděl, že to celkem stoupá po těch dvou odběrech denně, tak to bylo fakt super. No a v podstatě, že to nikam, že jo, nezdílím nebo takhle moc, jenom třeba jednou za den to hodím na face nebo takhle. No a jsem tady v mém seznamu videí zhruba tak, abyste viděli lajky a to, takovýhle věci. No a chci právě říct to, že tady to je celkem takový ještě to takový malinko zaostávající, ale nechci nic s tím říkat. No a tady zhruba od toho minimovie nebo takhle, tak to jde strašně nahoru, ty palce a všechno. No a za to vám chci taky strašně poděkovat. No a samozřejmě za těch 100 odběratelů jsem si připravil unboxing Call of Duty Modern Warfare 3, samozřejmě, že z toho budou i nějaký videa. No a mělo to přijít v pátek, momentálně dneska je sobota, no a nepřišlo to z technických důvodů, takže to přijde nejspíš v pondělí. No a to bych udělal ten unboxing a zahráli bychom si to i potom, asi úplně od začátku, od prvního levelu multiplayer. A asi až dotočím ty Call of Duty jako single MW2, tak bych asi možná i natočil ty MW3, ten single player. Mě to teda, ten single v těch MW3 už jsem hrál a celkem se mi to líbilo, jako to provedení, jenom mě docela štvalo, že ta kampaň byla krátká a taková, než jste si stačili uvědomit, o co v tom příběhu jde, tak už v podstatě byl konec. Už jste byli v třetím aktu a už jste měli druhou misi a třetí v tom aktu byla poslední, že jo. Takže to bylo takový, no. A tak samozřejmě, jako myslím, že se vyplatí za to dát pár nějakých těch 800 zhruba. No a dneska bych chtěl probrat to zhruba, kolik má, kolik můžu mít, tak nějak zhlédnutí, samozřejmě zhlédnutí. Když se kouknete na můj normální takový vzhled toho YouTube, tak tady mám 3646, ale vůbec to není pravda. Protože YouTube mi vzalo asi 1400 zhlédnutí a ještě to počítadlo je nějaký špatný, takže bych chtěl mít zhruba asi tak 5,5 až 6 tisíc zhlédnutí, ale to mě nějak jako teď zatím neštve. Jsem rád, že vůbec nějaký ty zhlédnutí mám, že jo, a chtěl bych si udělat taky větší pořádek v těch seznamech videí, samozřejmě. Tohle myslím, že je celkem dobrý, ten Minecraft i ten Tekkit, ale jak tady mám třeba to Commandos a tohle, tak to tady nechci mít, že tam budu mít asi název starší hry nebo takhle. Jo, pak taky tohle, co, proč tady mám tyhle kanály, tak samozřejmě Craft, to je asi legenda, že jo. To neznám snad toho, kdo by se nekoukal na Krafa nebo neznal jeho videa jako Minecraftu. Pak Pedro, ten mě taky strašně baví se na něj koukat. Opravdu baví mě to jeho videa, stejně tak jako u Gonkyho. Gonky vlastně byl můj jeden z prvních let's playerů, na který jsem koukal. No a na Gonkyho jsem hlavně koukal na první sérii, no a Flygun, ten samozřejmě, ten má tak perfektní videa z těch Call of Duty, že tomu se nikdo nevyrovná takhle z Čech. No pak Alex, to je můj kamarád, a tak samozřejmě proč ho tam nedát, pak Bukec Channel nebo Ondra, to je taky, to je můj bratranec, v podstatě je stejně jako Crazy Diamond. No a ty tady mám samozřejmě kvůli tomu, že jo, a pak Lukis CZ, to je taky můj kamarád. Znám se s ním osobně i stejně jako s Alexem. No a chci probrat zhruba tak tu sledovanost videí. Tak samozřejmě ty lajky šly nahoru zhruba asi od toho minimum.
No, takže to zhlédnutí, to je super. 13 lajků, žádný dislike, perfektní. 61 zhlédnutí, 10 lajků a 2 dislajky. Ty 2 dislajky mě nějak ani moc nevadí. Převažují ty lajky, ty dislajky jsou pětina, že jo. Pak tady 249 zhlédnutí, to je úžasný, to je fakt superový počet. 17 lajků, 3 dislajky, ty 3 dislajky, to mě ani nějak vůbec neštve. Pak tady 71 zhlédnutí, 12 lajků, 2 dislajky. Těch 70, 60, 70 zhlédnutí si myslím, že je takový průměr všech těch mých videí, možná i víc to může být. Pak tady 69 zhlédnutí, jaký docela dobrý. 64, 50, 128, to je super číslo. Pak 48, to taky není vůbec špatný. 74, to jde trochu nahoru. Pak 52, to je takový ten horší průměr, 103, to je fakt super. No tady zhruba, tady jsou takový ty 60 až 80, vidíte skoro 90 zhlédnutí. Pak tady ta soutěž, jo, ta byla taková off, no tam mě ta byla spíš taková jenom o to, že ty odběratele pak jsou neaktivní nebo hejtujou kvůli tomu, že nevyhráli. No pak tady je to takový průměrný, ty 3-4 lajky, možná i 5, zhruba těch 60 zhlédnutí tady určitě je. No pak určitě, jak jste si mohli všimnout, tak mám zpeněžnění, ale ne tak, že bych vydělal peníze, ale rád bych pak třeba z toho něco měl, ale nedělám to samozřejmě kvůli penězům. No a co bych ještě taky chtěl říct, je docela, že těch 108 odběratelů, když si vezmete, když jsem uploadnul první video, je to 10. listopadu, takže no a dneska je 11. května, takže zhruba za 7 měsíců jsem docílil tohohle čísla, což je, myslím, že je fakt super. No a myslím, že časem by se to mohlo posunout i někam dál, ale tak samozřejmě tady z začátku, že jsem byl takovej, že jo, to bude 100 zhlédnutí, 10 lajků hned, to bude úplně to. Tak samozřejmě není to pravda, začátky jsou těžký snad pro každýho, si myslím, pokud ho někdo nezdílí, nějaká slavnější, když to řeknu, osobnost tady na český YouTube scéně. No a samozřejmě je to o tom si najít ten čas pro ty videa. Já si s nima malinko práci samozřejmě stříhám, teda jak už jsem říkal, ve Vegasu i renderu to ve Vegasu, pak natáčím Frapsem a natáčím Frapsem, pak co ještě, většinou zvuk nahrávám v Audacity anebo Adobe Audition, ale to zřídka, spíš to Audacity, protože tam je lehká manipulace a všechno fakt perfektní, nemůžu si stěžovat. No pak taky bych rád zmínil, že teď hraju v podstatě nebejtý Minecraft Let's Play série a toho Tekitu, teď se zase chci věnovat Tekitu, tak zase bych rád zvolnil, že tady až dohraju asi ty Call of Duty, MW2 a asi Wolfenstein, protože v těchto hrách jsem opravdu v polovině. No pak bude ta Mafie a Medal of Honor a možná by se do toho i vmísily právě ty Kotka MW2, teda toto byla ta MW3. No tak bych rád natočil nějakou strategii, něco takový uvolnění, mít to uvolňovací, aby to taky mělo něco jiného než samý FPS hry a samý střílečky a tohle. No a co bych taky rád třeba pro ty, kteří začínají s YouTubem, samozřejmě ne, že bych se nějak utápěl v odběratelích, ve zhlédnutích a v komentářích, samozřejmě ne, ale tak nějak můžu vám dát takový menší tipy třeba, abyste měli víc zhlédnutí, takže je to o tom vlastně dělat ty videa opravdu, že vás to baví a ne jako nucenou povinnost. Pak samozřejmě dá tomu nějaký opravdu dobrý, snad nějaký, neříkám jako nějakou perfektní kvalitu, ale opravdu kvalitu, při který to video stojí za to a dá se na to koukat v tom HDčku. Pak taky samozřejmě taky třeba ty problémy shodující se třetí obsah s třetí stranou, tak to už bych se teď rád nějak zbavil, že chci využívat tu
YouTube aplikaci té hudby a tohodle, že může mít autor na tohle autorský práva. Pak taky určitě natáčejte nebo dělejte, pardon, já jsem mohl, asi jsem drknul do mikráku, ale asi potřebuji napít, protože už mi z toho vysyká v krku. Taky snažte se dát tomu nějakou tu kreativitu, pohrát si s ním třeba v tom Vegasu, když uděláte nějaký fail, tak tam něco, fakt pobavte ty diváky nějak. Samozřejmě neříkám, že já to úplně všechno dělám dokonale, ale tak každý na to má asi svůj názor, svoje přístupy, když to takhle řeknu. Pak se sdílením nespamujte. Nespamujte, protože akorát si tím podle mě uděláte hejt a není to takový, no, není to takový, se mi zdá, úplně poctivý, jako vydělávání těch odběrů a tahodle. Protože v podstatě ty odběry budou buď neaktivní nebo hejtující, no. Najde se fakt jeden z pěti, který opravdu třeba se na vás koukne. No, pak samozřejmě nečekejte po nějakém prvním videu, že strhnete tisícový obecenstvo a nějaký 10 000 zhlédnutí na videích, to si myslím, že opravdu ne. No, tak samozřejmě dobrý je taky si pořídit nějaký kvalitnější zvuk. Já neříkám, že mám nějaký úplně extra íbr dobrý mikrofon, ale já kdybych to točil přes Fraps, tak kdybych to točil přes Fraps, tak ten zvuk tam je takový, když to řeknu takhle, dementní, že mi to točí úplně nějak blbě, tak právě to Audacity, takže se omlouvám taky, kdybych měl třeba ten zvuk trošičku rozlevlej, tak ať to není takový, no, tak já asi už to dál nějak protahovat nebudu, teď jsem dotočil Minecraft ještě, takže bude ještě další Minecraft. No a teď vůbec nic v podstatě nemám natočený, kromě Wolfenstein. No takže já děkuji, že jste se podívali, že mě odebíráte. A budu samozřejmě rád, když se na mě budete koukat i nadále. Budete mi dávat palce odběry a samozřejmě hrozně mě to podpořuje. A já se s váma loučím. Takže se mějte a čau.